Vystudoval střední průmyslovou školu stavební a poté herectví na divadelní fakultě Akademie muzických umění. Od roku 2001 hraje v divadelním spolku Kašpar. Působil též v činoherním studiu v Ústí nad Labem. Vyučuje herectví na katedře činoherního divadla DAMU. Též stvárnil řadu televizních a filmových rolí. Širšímu publiku se představil zejména jako reportér Tomáš Winter v seriálech Expozitura a jeho pokračování Atentát. Kromě herectví se též věnuje divadelní režii. Poprvé režíroval představení Terminus v divadle v Celetné. V roce 2013 byl nominován na cenu Alfréda Radoka v kategorii Talent roku. V roce 2016 též stál za inscenací Bertolta Brechta, Bál, ve Švandově divadle.